Bohatý táta kupuje aktiva, chudý táta kupuje závazky. Tento rodinný dům se skládá ze 3 bytových jednotek, jednoho ateliéru, zahrady a je kompletně podsklepený. Ale hlavně je už kompletně hotový. Tak co, je toto správné aktivum právě pro vás? Nové byty v Šumperku? Ty se v dohledné době stavět nebudou. Nabídka je minimální a poptávka vysoká. A právě teď máte možnost získat výhodu. Tady máte vše hotovo. 3 byty, každý s vlastním zázemím. Stačí se jen nastěhovat nebo začít pronajímat. Kolikrát se vám už stalo, že jste šli na prohlídku krásného bytu, ale procházeli jste chodbou, kde se vám nechtělo ani zout? Tady takovýhle kontrast nehledejte. Zkuste dneska sehnat kvalitní zedníky, obkladače, vodaře. Rekonstrukce už se nepočítá na týdny, ale na měsíce, ne-li na roky. Ateliér můžete využít jako kancelář, studio nebo 4. byt. A to, co jinde bývá problém, tady je silná stránka. Společné prostory jsou nové, zrekonstruované a funkční. Žádná vlhkost, žádná odpadající zeď. Tenhle dům je pro někoho, kdo nechce začínat rekonstrukcí, ale chce začít novou kapitolu života, která dává smysl nejen dnes, ale i za 10 let. Oslovila vás kvalita tohoto rodinného domu? Ozvěte se mi. Ukážu vám rodinný dům, který spojuje klid, kvalitu a příležitost, kterou by si vybral i bohatý táta.